Čau lidi, já vás zdravím u další epizody z našeho Skybloku. V minulém díle jsme končili tím, že jsem říkal, že si natěžím nějaké surové, nějaké dřevo, vidíte, že už mám. Jsem připraven vlastně na tu cestu tam k tomu sendu, ale musím informovat vás prostě, že se něco stalo. Já jsem natáčel, tak jsem si udělal takhle cestičku k tomu ostrovku ze sendu, jenže samozřejmě mi celý ten ostrůvek spadl mimo záznam, protože jsem, jak jsem říkal, naivně jsem si myslel, že natáčím, bohužel ne. Tudíž je tam už jenom truhla, nechal jsem jí tam, ale hold, s tím se nějak nedá nic dělat, přišli jsme o sand a kaktus, ale truhla tam zůstala a to je celkem hlavní, tudíž hold se s tím nějak musíme poprát a uděláme si tu cestu znova. Zatím mě napadlo udělat si vlastně pouze takto, ze cobblestone slabu. Na tom se totiž zvěčáci nespawnujou, tudíž je to jednodušší způsob. Uděláme ji zatím jenom takhle jednovrstvou. Pak ji určitě vylepšíme o nějaký prvky. Hold, je to škoda, že jsme o ten sen přišli, ale bohužel. Škoda, jste to neviděli na videu, ale s tím hold se nedá nic dělat. Říkám, prostě technika mě zklamala, ale už by to mělo být všecko v pořádku, tak doufám, že to tak i je. Ale to nemění na tom, že určitě můžeme pokračovat v klidu, ty kaktusy zas tak k životu nutné nejsou. Ten cent je trošku horší, to je trošku škoda, ale tak hold, nedá se nic dělat, jak říkám. Cent už nezískáme, ale budíš, no. Tak, ale teď si uděláme tu cestu, vidíte, že ta truhla tam je a to je primárnější než nějaký send. Takže budeme pokračovat. Děkuji za slednutí předešlých dvou dílů, docela mě to překvapilo, nečekal jsem to. Ale jak říkám, teď už budou, nebo ještě jsem neříkal, teď to řeknu, že ty díly tyto už budou delší, ať už toho uděláme trošku víc. Myslím si, že už je to celkem nutné. Tak, teď bychom měli být někde. Jo, my už jsme ji přešli do konce. A tak to nevadí, můžeme si udělat takhle dokola. Tak. Takhle by to možná nám mohlo být i tamhle až do konce. Takže v dnešním díle bude takový pokládačský díl. Nebudem dělat nic asi jiného. Trošku času to zabere, ale hold, nedá se nic dělat, musí to bejt. Tak, teď půjdem takhle zpátky a pak mezi tím můžeme udělat třeba ze dřeva. Nějaké dřevo máme, už nám tam vyrostly i další stromy, takže ty bychom mohli i pokácet. Tree farma roste krásně, s tou není problém. Je to takový dostatečné množství na to, co zatím máme, tudíž není problém. Jinak určitě toto nebude jediný jakoby materiál, který budeme tady používat. Časem vylepším o nějaké dřevo, o nějaké jiné suroviny, jen třeba briky a tak. Těch možností tady máme si vyhrát s tím hodně, proč nevyužít, že? No jinak, už jsem rozjel jednou sérii. Zatím byste to neviděli, ale plánuju buď to až prostě dodělám Skyblock, tak bych to prostě nějak tak vymyslel, že uděláme tuto novou sérii, bude to jiná série, nebude to Minecraft. Toho Minecraftu je celkem poslední dobou dost. A teď bychom mohli dát možná doprostřed takhle. Tak. A teď opatrně hlavně nespadnout, nespanikařit. A budeme mít ještě toho koblu málo. Ale tak to se nedá nic dělat. Tak. Výborně. Výborně, to jsme měli. Tak, tady potom pozdější fázi odkopem ty brick, nebo ten materiál, který nechcem, to znamená, že jsem takový krumpáč. A teď nevím, jestli spadne jeden nebo oba, a tak to nevadí. Tak, a teď velmi opatrně, hlavně až půjdem zpátky,
Nesmíme přijít o ten materiál. A hlavně o ty věci v truhle. To je určitě to nejhlavnější, protože tam máme přece už jenom nějaké jídlo a obsidián. Výborně, tak teď velmi opatrně. Tak. No, doufám, že to donesem domů. A budeme mít o jídlo postaráno, což bude hlavní úkol. Udělat si v příštím díle jídlo farmu. Tak, výborně, tohle jsme zvládli, takže si můžeme odfrknout, nebo odfrknout, no odfrknout taky. Ale radši ne ještě, ještě do radování času dost. Tak, máme tady další materiál. Výborně, tak tohle bychom taky zvládli. Nezvládli jsme ten sent v ostrůvek, ale tak nedá se už nic dělat, už co bylo, bylo. Musíme žít současností. Tak, výborně. Ještě teď opatrně hlavně. No, budeme se taky to trošku osvětlit, protože myslím, že tady už na tom by se měli spawnovat si čáci. Na té cestě to není problém, ale tady jo. Tak. Víte, že stejně asi budeme mít málo toho materiálu. Výborně. Vyspat se nemůžeme, nemáme zatím jak. Tudíž musíme tu noc přečkat. No jinak té sérii tu plánu, jak říkám, až doděláme prostě nebo něco velkého vyfejlíme a zrušíme to. Což doufám, že se teda nestane. Hold, nesplnili jsme teď nějaký úkol, ale je to spíš takový pro zábavu, není to zase, že bych musel plnit ty úkoly na 220%, to ne. Takže, ta série bude taková hororovější, uvidíme, jak se bude líbit. Je to hra vlastně přes Steam, koupená, tudíž, nevím, může se stát, že dlouho budem čekat, taky se může stát, že mezi tím najdu něco lepšího. Tudíž určitě čekejte nějaké novinky. Tak, nemůžeme běhat, ale tak to je hold způsobený tím, že máme malý hungry bar. Tak, tady máme dalších 31. Tak, teď, no vidíte, už se nám tady sečáci spawnou, ale máme tam dva spidery, což by mohlo být docela dobré. Každopádně my si můžeme vypalit nějaké tyčky. Uděláme si nějaké uhlí. Využijeme to dřevo, co máme. Budeme potřebovat určitě nějaké pochodně. Víte, že zombiáku tam je hodně. Uděláme si asi meč. No ty jdi pryč, kámo. Au. Co meč? Co nejc? Au, další si čak. Tímhle tempem nás zabije velmi brzy. Ale ho nějak specifikuje. Musíme se trošku obrnit tady. Tak, ty zatím spadni. Uděláme si tady meč a hned to bude o něco jednodušší. Tak, výborně. Sword si uděláme a vrhneme se na ty syčáky tam. Já doufám, že tam není nějaký spider, protože to se bojím teda nejvíc. Tam máme dvě jabka, jak se najím? No nenajíme, to nám nepomůže absolutně k ničemu. Když můžeme se najíst, jako no aspoň něco. Tak a jdeme. Máme tam teda ty syčáky, no zrovna těch, kterých jsem se bál, tak tam máme. Máme tady ale i dva šárkouly, tak je využijeme na pochodně. Máme 8 pochodní, no, zatím by to mohlo i tak provizorně stačit. Tak. Máme tam ale syčáka, to se mi nelíbí. Mám výborně, pojď, jenom pojď ke mně. Já se tě nebojím. No jen pojď.
vedle. Tak pojď. Jen pojď sem. A tady tě zničím. Tak jsme ho zničili trošku jinak, než jsme chtěli, ale nevadí. Tamhle těch syčáků máme ještě dost. A tak tady těch se zbavíme celkem jednoduše, to nebude problém. Ty schodíme prostě a jednoduše dolů. No neschodíme. Tak, jeden dole, druhý dole, další pán na holení, výborně. Tak. To musíme nějak ještě osedlit tady a to už bude horší. Tak. Našetříme pochodněma. Rozházíme to tady trošku. Tak, další páni na holení tamhle jsou. Máme tady spidery, ty bychom mohli určitě využít. Ale nesmíme jako zemřít, no, což bude taky jeden trošku problém. Ne, no to nevadí. A my máme půlku srdíčka, no to zemřem. Už to vidím. Jenom jeden meloun, no, tudíž nám to moc nepomůže, já nevím, kde je. Tak, teď zase budeme tady bloudit, ale s tím se nedá nic dělat, pak se nějak trefíme, doufám. Víte, že nemám to nastavený, vím, o co jde, ale říkal jsem si, nebudu to nastavit, je to skyblock. Hold, budeme párkrát padat, minule jsme to taky zvládli. Tak, a jsme tady. Zase to není tak, že by to bylo 150krát, víc se to dá celkem zvládnout, ale kde je ten cičák? Tady spawnul, jo. To je naše malá šance. Ale už je tam jiný. Ale tak rychle. Rychle napele. Už tam máme dva sičáky. Skleťáky. Teď v klidu zatím teda uděláme tuhle vrstvu. Výborně. Tak, byl to trošku boj, ale máme tam Endermana, ale s tím bych si nerad zahrával zrovna teď. Ale tam má iron lopatu. Zombiák by nám ji mohl klidně věnovat, ono by se mu taky nic nestalo. Tak pojď, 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 pojď. No pojď, já bych ji docela i rád získal. Co jenom nemáme nic na začátku. A maso. Tak ty padej, hele, máme dvě masa, výborně. Tak nějaký základ jídla bychom taky už měli. Myslím si, že to už takhle nezískat nějaký zdroj jídla, který normálně nevyužijem. Přece jenom zkažený maso není nic, z čeho by se člověk rád najet, ale zas. V začátku, proč ne? Tak, výborně. Tak. To byla taková, bych řekl, mini větší na začátku mob trapka. No vidíte, máme zabitýho i Endermana. Každopádně my se musíme zbavit tamhle toho skeletona, protože tamhle tady těch syčáků to nebude problém, to je takovej. Ale tamhle ten skeleton, ten mě teda docela děsí. No pojď. No, výborně. Tak pokračujeme po malých kulčcích. Ale já se musím první zbavit tady toho. Střel mistra. Tak ty zmiz. No tak pojď, já nejdu k tobě teda, to po mně nemůžeš štít. Třeba by si šel. Au. Tak, výborně. Sičáka bysme měli. Tady máme zombiáckýho sičáka teď. No maso mi nedal, nevadí. Ale najíme se tady. Hned využijeme to maso. Doplní nám to. HPčka, no tak ten spadl výborně, takže
o starost míň. Tak tohle jsme celkem zvládli až na ten vlastně jeden velký pád. Tak. Výborně. Skočíme si natěžit asi nějaký materiál. Vidím, že toho mám celkem málo, ale nedá se nic dělat. I to se stává. Každopádně tady si můžeme vzít ještě tu jednu pochodeň. Posedlíme tu další část. No, už tam máme dalšího osičáka. Tak, další část osvětlená. Tak, my jsme měli. Takže máme, nemáme nějaký cobblestone další, tudíž využijem naší těžařské zkušenosti s tady s koblem. Nebo s generátorem. Tak, no pojď, potřebuji získat co nejvíc a nejrychlejš. Nebudu to stříhat, myslím si, že do toho videa to patří. Stejně z začátku jakoby není o co přijít, takže... Nebo spíš zatím je to o co s čím si povídat. No jinak určitě napište, jako co se vám líbí, nelíbí. Já vím, že třeba zrovna tamhle to teda naštve, ale stalo se stalo. Vím, že třeba jsem tady to mohl podkopat, já to budu dělat samozřejmě, ale až budu mít trošku jiný materiál, zase nechci všecko hned podkopat koblem. No ten cobblestone je sice fajn, ale na začátku, potom už je to nepěkný materiál. Tak, natěžíme něco a určitě budeme pokračovat. Tak. Šup šup, ať už to máme z krku. Tak 21, něco máme tady. 27, no to nám určitě stačit nebude, ale lepší než nic. Máme 42 kousků, 6 si necháme vždycky pro jistotu. My jsme potřebovali na nějaký nástroj. Tady odkopem něco. Výborně, tak jsme nepřišli ani o jeden, tady taky ne. Máme 4 a 40. Tak, většinu jsme zachránili, což je fajn. No já určitě dodělám tady to a budu končit. Já uvidíme, co bude teda v tom příštím díle, ne, že uvidíme, ale já už to vím. Bude to na 220% základní, prostě primitivní, nejzákladnější farmička na jídlo, která existuje. Když to si udělám ještě tady, protože tam jako není na co čekat. Já doufám, že do příště vyrostou. A už pomalu budeme mít ten základ hotový. Ještě si pak připravíme v pozdější fázi hry, ne teď samozřejmě. Zvětšíme ten ostrůvek. Trošku ho právě pod kopem. Nebo zpevníme ze spodu. A uvidíme, co to teda udělá. Jak se nám to vlastně i diametrálně zvětší všecko. Tak, tady ta cesta je široká hodně, což je fajn, já radši, když jsou ty cesty široký, než když je to něco malýho, ošklivýho. Takhle je to přece jenom hezčí. Tak, tady ještě nějaký materiál nakopem. Tak. Neříkám, nebo neříkal jsem trošku nachlazen, takže tudíž se omlouvám, ale asi to není nic tak hrozného, co by mě bránilo. Jinak tento díl nahrávám, je, dneska je úterý, 3.6. Mělo by to být ve středu 4.6. Nevím v kolik hodin, bude to po mojí noční, dám ho sem hned jak přijedu z práce. A já zatím budu spát, tudíž nevím jak dlouho se bude nahrávat, nebo renderovat spíš. A doufám, že to bude co nejdřív. Jinak určitě napište, jak se máte, co plánujete na prázdniny. Já nějaké plány bohužel nemám na ty prázdniny velké. Zatím teda. Ale třeba se něco najde, že?
Nikdy není lepší takhle předbíhat. Tak. Je, teď se nám nedaří. 19, no vezmu si. Tak 20 dokonce, výborně. Se to dělí blbě, zrovna 4, ale nevadí. Tak, máme 36, to už by snad mohlo i stačit, co myslíte? Uvidíme, no to asi nebude ještě stačit, ještě tak jednu várku, ale už to bude. Já vím, že to není zábavný, ale zase chci dělat na tom videu všecko, i to méně zábavné. Myslím si, že je to pak škoda. A nejsou to let's play, ale to by mohl každý dělat jenom takový úsekový střih a to mě nějak jako nebere teda, s toho zastancem já osobně nejsem, ale to je každýho věc, co se dělá. Tak, tady jsme zbytečně hodili blok, ale tak už se nedá nic dělat. Tak, kolik ještě budeme potřebovat? No tak ještě tak aspoň tak. Tudíž ještě doděláme. No a vezmeme tu truhlu. Tu možná už můžeme vzít teď, když už jsme tady. Začíná nám další, bude nám začínat další noc, tudíž to video určitě bude delší. A to jsem rád. No již tu, když o tu truhlu přijdem, tak to tolik nezamrzí. Máme ji, výborně. Toho dřeva to může mít celkem dost, něco natěžíme. Mimo záznam, natěžíme mít zase nějaký kobl. A opravdu v tom příštím díle už se teda vrhneme na nějaké jiné věci, úpravy a tak. No, každopádně hned se můžeme zasadit, když jsme v tomhle, s tom, tak si tady uděláme další tyčky rovnou. Uděláme si krumpáč. Jeden, to bude stačit. Uděláme si motiku. A zasadíme tady ty naše semínka. Pumpkin seedy a melon seedy. Tak, a to bude nejhlavnější. Tady zasadíme melouny. Ne, tak tady samozřejmě je to na prd. Musí to být tady. A zasadíme melouny, tak. Teď už jenom hold budeme čekat, až nám trošku to vyroste všecko. A my můžeme v klidu pokračovat v kopání. Dneska máme zase nějaký kobl, doděláme to. A já se s vámi rozloučím. Vím, že tohle, jak si říkám, mohl jsem to dělat mimo záznam, ale tak... Je to tak, necháme to do toho dílu. No a v tom příštím dílu teda nějak podkopem ten ostrůvek, rozšíříme ho do stran. Začneme už trošku i přemýšlet o budoucím baráčku. Se ty plány už trošku musíme rozšířit nejenom na op jeden díl, ale třeba na 2-3 díly. Ono to trošku bude dávat zabrat, ale nedá se nic dělat. Tak. Myslím si, že takhle dlouhý díly jsou akorát. Není to ani krátký, ani dlouhý. Mohlo by dělat videa třeba hodinový, ale s mým internetem by to byl pak problém a za 5 dílů už by člověk nevěděl, co dělat. Tak. No šup šup. Je, teď to trvá, ale... No teď. Normálně to funguje úplně v pohodě. Jenom teď nás to nemá rádo. Tak máme 30. Máme 10. Na každou stranu. No, 60, to už by mělo snad stačit. Tak. V příštím díle ještě, než uděláme to rozšíření, tak začneme tady ještě osvětlovat, nebudu to dělat teď, nechám tady pár sičáků naspawnovat, pár jich pozabijím, na kameru mimo záznam, ať máme třeba aspoň i to skažený maso ošklivý,
Jako z začátku je to zdroj jídla dobrý. Pořád lepší než nic. No to nám nebude stačit, jak to tak vidím. Tak, ale to já už bych nehrotil, to já už bych si dodělal mimo záznam. Ježiš, teď jsem málem spadl. Tak, výborně. To, co nám vyjde, vyjde, to, co nevyjde, tak já dodělám mimo záznam. Tak, máme 30 kousků, no to bude tak akorát. Když teda nebudu ještě takhle zbytečně plýtvat. Já to dodělám teda mimo záznam, ten zbytek, to, co nevyjde. Už asi nebude moc kousků, ale to nevadí. Natěžím zase nějaké suroviny, dřevo natěžím další. Hlavně ten kobl teda, to asi bude nejzákladnější tady. Takže opravdu na to, že jsem měl dost taků, tak... Tak nemám nic, doslova. Tak, výborně. Tak, no, zbývá nám pár kousků, to já teda dodělám mimo záznam. Hned na začátku příštího dílu to tady osvětlíme. Budeme rozšiřovat ten ostrůvek, támhle ten základní. A... budeme se připravovat pomalu na mob-trapku taky. Pak na návštěvu Netheru a tak dále. Prostě těch plánů je tady hodně a uvidíme, no. Tak jo lidi, já se s vámi pro dnešek loučím. Pokud se vám toto video líbilo, tak mě určitě můžete podpořit lajkem, komentem. A pokud ne, tak mi to určitě napište. Určitě i tak mi napište nějaké připomínky, co máte. Budu za to rád. No tady nám každopádně hoří sičák strom. Takže ještě to trošku zhasíme. Ať se to tady nerozšiřuje. Tohle určitě od té sičácké lávy, ale to máme jak pochodeň tady teď. A mě se to nerozšiří na ten další. Tak, a je to pryč. Poradili jsme si s tím. Tak, no já teda do příštího dílu natěžím něco, získám nějaký materiál a dodělám to a my se teda uvidíme. Tak jo lidi, mějte se, čau čau.